nosíme ju nositi. Od města k městu neseme nevěstu. Jestli nám nic nedáte, tak vám ju tu necháme. Jestli nám nic nedáte, tak vám ju tu necháme. Budeme jíst didáše s medem, kousek kaše a tři lžičky medu vezme proti jedu. My didáše honíme a dřevemu zvoníme. Kdo ho viděl a nám mluví, ode dřeve didášo. Oni dobrovolí, dajte vejce malovaný, nedáte-li malovaný, dajte jako.